Vaši jízdu životem naplňuje radost, která má mnoho podob. Je to radost z pohybu, radost ze společně stráveného času, radost ze hry. Radost je energie, je to láska, je to vítězství. S novou funkcí přístup do vozu budete mít na radost zase o něco více času. Zásilku či nákup vám naši partneři doručí přímo do vašeho auta. Bezpečně, rychle a bez starostí. Díky tomu můžete využít svůj čas tak, jak doopravdy chcete. A radovat se, až v autě najdete svou objednávku. Nová funkce přístup do vozu. Vaše auto je teď vaše nová doručovací adresa. Škoda. Simply clever.